Čau, já vás opět zdravím a vítám u dalšího dílu z našeho Mount & Blade Warband. Já jsem myslel, že napadneme hrát JRB a získáme ho zase pro sebe. Každopádně jsem si tady všiml, že tu je jeden z království Vaegerů, jeden, jak to říct, bojovník. A má docela dost vojáků, i dost zajaců, musím říct. A není to nikdo jiný, než sám král Jaroslav. Takže jdeme na něj. Tak se znovu setkáváme, YouTube. Hej, co to má za masku? To je masakr. Přihlásil se z něco, co patří mně, hrad Cura. Přinutím se, aby se zovzdal. Tak povídej. Řeknu to jen jednou, král Jaroslav. Vzdej se nebo zemři. Tak, jak si přeješ, připrav se na smrt. Máš 198 jednotek proti 292. Jdeme na to. Tak. A všichni půjdou semhle na tu pozici, kterou vám řeknu. Konkrétně tady na tu. Tak. Ty krásou ní ženou. A docela rychle. Tak, mám tady samozřejmě docela dost mamluků. Spoustu se jim jich teda odevzdal. Já doufám, že teda vyhrajeme. Tak, pohoda. Já se tam ženu na ty pěšáky. Hele, on má sami nějaký tady. Vypadá jako obyčejný vojsko. Ale za mnou že ne, král Jaroslav, to asi nebude, ne? Tak co? Léhni. Léhni, jsem řekl. Dobrý. Pojď. Pojď. Ale oni mají ty kůly, tyhle. A mě dosáhnou docela daleko. Tak, nevadí, jdeme tam. Jdeme mezi naše vojáky. Hajzle. Dobrý. Tak, jak to teďka zatím vypadá? Docela jsou jako moje vojsko neukázněný, no, je jich hodně. Tak, ukaž. My museli dorazit noví nepřátelé. Ukaž, kolik nám padlo lidí. 3 mrtví, 10 raněných. Hele, už se ženou, už se ženou. Jako vítr, potřebuji, abyste stříleli, Joši. Pojď. Dobrý. Paráda. Vykylíme je. Tak sebevrazy, ne, kdyby to byly prostě. To mi připomíná druhou světovou válku a první linii, tyhle. Někdo prostě s kulometama, ne? Dalekonosný prostě střely, všechno. A my tam naběhnou prostě s obyčejnou puškou. Tak, krásná práce. Co ty tady jako chceš dělat? Co? Kam jdeš?
Ale už se ženou další. Takhle se kurník nemůžu trefit. Tak. Dobrý. Přestaňte po mě házet nějaký hovna. Kde mám střelce? Vzal jsem si nějaký střelce sebou. Kde jsou, sakra? Pojď. Dobrý. On má obyčejný vojáky, jako jo. To nemá žádný special sebou, jako. Což je v pohodě. Pojď, další. Ještě někdo? Na. Hoši, hoši. Kam si myslíte, že utíkáte? Pojď sem. Pojď sem, jsem řek. Hele, zdrhají docela jako ve velky, musím říct. Tak, pohoda. Tady ten už zdrhnul, šmejt. Ještě někdo? Už nikdo, jo? Vyhrál si. Ukaž. 5 mrtvých, 12 raněných. My jsme zabili 135, 18 zranili, 2 utekli. Tak, máš to 81 proti 139. Ale zůstaňte tady, chlapci. Připravte si, pokud můžete, tak něco, čím budete střílet. Tak, a ukaž, jak oni se chovají. No, jdou po mně. Vůbec nedrží formaci nic, takže jako... Támhle jdou. Tak mravenci, tyhle. Cípni. Dobrý. Pojdi, hajzle. Catro mě se snaží sázet, no. Tak, takovýhle boje už jsem teda zase nedělal dlouho, takže trošičku změna aspoň. Každopádně ten svět bude náš, jako jo, a to co nevidět, jako velmi brzy. Pojď. Mám já vůbec nějaký střelce, nebo nemám? Kurník. Pojď sem. Po mě háže zase nějaký kámen nebo co, ty vole, pojď. Kam jdeš? Tak. Krásná práce. Ty vole, neutíkej. Stejně chcípneš. Oni mají hodně mizernou morálku, že jo. Vzhledem k tomu, kolik jich tady prostě padne a u nás skoro nikdo, tak... Tak, pohoď. Tak, co ty?
Taky padneš, to víš, že jo. Nechce nikdo utéct zatím. Já se to tady o šéfu ohlídám. Tak. Opět si přijdu jako Cezar. Sleduju to z dálky. Ještě jich je 37 nepřátel. Nás 67. Přišli noví nepřátelé. Já vůbec nevidím, kde jsem na té mapě. Kvůli tomu sluníčku. Tady jsem. Tak co? Dobrý. Pojďte, hoši. Kam co uváháš? Stejně chcípneš. Tak, to je krásná práce. Tohle to se mi krásně daří. Ten zdrhá někam do prdele. Ještě někde někdo? Běžte do útoku. Žádný sraní. Šup. Tak, pohodička. Pojďte, mravenci. Hop. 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 Ještě někdo? To je docela hezký. 23 nepřátel ještě máme. Ale já nemám žádnou ztrátu na své straně. A 103 nepřátel mi je mrtvejch. To je prostě masakr. Tak, někdo další? Máme času ještě z nějakých 19 minut. Počítám to teda s tím, že bude nějaký přesčas. To si myslím, že asi nikomu z nás nevadí. Tak. 2 1 0. Yes. Vyhráli jsme. Tvé ztráty žádné. 114 jsme zabili, 24 zranili a jeden nějakým způsobem uprchnul. Král Jaroslav také uprchnul. Tak, vylepšíme. Pohodička, krásná pohodička. Tak. To je všechno. A oni mají co? Jenom vágerský, jo, ty kráso. Tak bereme rytíře. Tady máme stráž. Jo, dosaženo maximální kapacity. Fajn. Hotovo. Tak, tady má nějaký bordel na prodej. To jdeme hnedka prodat. A zaútočíme na ten jeho hrad. Tak. OK. Moc tam toho bordelu nezbylo. 140. Jdeme do Verchegu to prodat. Zajít na tržiště se smíšeným zbožím. Ty má jeden jediný chleba. Tak, všechno prodat. Jako pohodička, no, válka se nám vede docela dobře. Akorát, kdyby byla válka zmítaná už takovou dobu, jako je to teďka tady, tak si myslím, že jako by ty lidi prostě, byl by to samý mor a hladovka a podobně, jo, prostě. Hele, Rivachek oblehli, no ne, ne. Tak, takhle,
zase vylepším, co půjde. Takhle. Takhle. Tak tady máme tohleto. Tady. Pak tady. Tady. Pojď. Tak. Svácká jízda. Tak, vylepším samozřejmě maximum, co jde. Jako vždycky, že jo? Jako vždycky. Tak, odevzdáme raněný. Vezmeme si zdraví. A půjdeme se podívat na ten náš rivachek, který jsme jim sebrali v minulém díle. Tak, tady nic. OK. Svácký pěšáky. Berem na maximum. Hotovo. Odejít. Tak, rivachek je tady přes celou mapu. Tady je. Hop. Pojď sem. Jo, připojil se na straně nepřítele. Rád opět vidím YouTube. Jak jsem slyšel, no jasně, ale utek, zmrt. Řeknu to jenom jednou. Máš 197 proti 193, což je docela krásně vyrovnaná bitva. Tak. Já takhle couvnu. Já mám takový pocit, že tady v tom díle asi nebudeme vůbec se být, jakoby, jak to říct, získávat prostě nějaký nový pevnost, nějaký hrady a podobně. Ale budeme bojovat jenom takhle, no. Tak, jste připraveni, doufám. Tak co, hoši? Oni jdou nějak na stranu. Tak pojďte. Jo, dobrý, dobrý. Mám tady střelce, což je fajn. Palte to tam, hoši. Šup. Krása, já ho sejmul. Dobrý. Hele, moje vojsko couvlo, nebo co se stalo? Já jsem vám nedal jako příkaz k ústupu. A jsou tady. Víte co? Do útoku. Na. Tak. Zabiju vás všechny, hoši. Já nevím, že to prostě nevzdají. Oni už dopředu je jasný, že tohle to prostě vyhraju já. Oni stejně na mě budou útočit. Stejně si myslí, že mě dají. Tak pojď. Šup, šup, šup. Koukám, že jim asi dorazili posily. To musí bolet tyhle tím mečem jako svině. Tak, hezky. Hele, nepřátelé, ty krásy, jeden za druhým, prostě fakt padají. My máme dva mrtví, jednoho zraněného, oni mají 86 mrtvých.
Tak. To je docela pohodička tohleto. Já se budu jenom koukat, jako to nemá cenu, abych já tady se o něco snažil, protože akorát se motáme sami do sebe. Což prostě není moc pěkný, jako jo. Tak, 29, 28. Škoda, že tady nemůžu nějakým způsobem jakoby být na vyvýšeném místě, abych je sledoval pěkně, jak všichni bojujou. Nebo prostě nějaký jako režim letadlo, že bych tady na nima lítal. To by bylo hezčí. 13, 12. Koukám, že bude asi další vlna, no, potom. Že mi to napíše zase, potkal si družinu, kterou tvoří, blábla. Tak, 4, 3, 2. Tak šuboši, poslední dva kousky. Žádný z nich nestihnul utéct, tak já doufám, že to ani nestihne. Koukám, že tady někdo se snaží uprchnout. A sakra, ty dva zdrhly. Dobře no, máme dva mrtví, jednoho raněného. 118 jsme zabili, 17 zranili, 2 zdrhli. Tak, mám 194 proti 58. Za mnou. Ale kde vzali ty jezdce, ty veď? Předtím tady samý pěšák. Svácká jízda umírá. On má samou jízdu, ty jo. Je na tom dobře. Respektive ty jsou na tom dobře, protože jsou to dva vazalové nějaký. Hele, zaútočte, nebudeme se s nima srát. Pojď. Pojď. Další. Tak nic. Ty. Pojď sem, hajzle, pojď sem. Tak. Co musím říct, krásná práce. Ale jsou nějaký mamluci, nebo co to je všechno. Ukaž, jak to teda vypadá. 17 nepřátel. Přijou posily, nebo jim nepřijdou? Ty krása, já bych byl posraný, kdyby se mi takhle vrhlo nějakých 80 vojáků. Ty já bych zdrhal, ty vole. 13, 12, 11. Je divný, že třeba jako se neumí vzdávat, jo, jak to bylo asi v reálu, že jo, když viděli, že prostě nemají šanci, tak prostě zahodili meč a prostě řekli, že se vzdávají, jo. Tady to jaksi není naskriptovaný takhle. Ale aspoň o to není nudnější, že jo, protože tady jako proti mně má málo kdo šanci v tuhle tu chvíli. Tak, 47 mrtvejch, 11 zraněných, žádné ztráty, utek, dobrý. 7 banditů z tajgy, tak si vezmeme nějaký na max. Tak, vylepšíme, co půjde. Rybachek jsme zachránili. Kolik máme? 7 minut, plus minus. My jsme mohli ten hrad ještě stihnout dát, co? Tak, já samozřejmě vylepším tady, co bude, budu moct. To je všechno, OK. Hotovo, vezmu si tady bordel, který samozřejmě kam dojdu prodat a vrhneme se hnedka na ten hrad. Tak. Samý bordel za pár korun, tyhle. Tak, do Rivachegu to můžu zkusit. Zajít na tržiště se smíšeným zbožím. Fajn. Fajn, chleba tady nemají, takže jim to akorát prodáme. Tak. Vejde se jim to všechno jen tak tak. Poslední místo tady zbývá. Vrátit se zpátky, odejít. A co teďka vezmeme? Poznámky. Frakce. Království Vágirů. Hrad Jerbe. Zobrazí na mapě. On je kousíček. Tak, mají 240 lidí, tyhle.
Hrad Jirbe. OK, tak zkus to. Tyhle obléhací věž, jo. Víte co, tady na to kašlem, tady v tom díle, a budeme prostě jenom bojovat. Kdo ty seš? Bilia. To byl Bilia Noja, ne? Dřív, rád ti opět vidím, YouTube. Bojar, ale na nás nemáš, tak povídej. Řeknu to jenom jednou, kámo, vzdej se. Tak. To je zima. No, počkáme si chvilinku. Oni přijdou. Tak, já to vezmu tady, takhle se schovat. Tak kde je máme, šulíny? Jo jo, ale ty držej formaci. Tak jim jdeme naproti. Tamhle jsou. Čekáme jen a jen na vás. Dobrý. Ty kráso. Dobrý. Mám luka, hele, jsem zabil. Na tu dálku. Tak, hele, moji vojáci mi zase zdrhli, to fakt není možný. Hej, on má saranický SC jenom, jo. Skoro. To je masakr. Má samý saraniny. Téměř. On totiž to, podle mě, to byl Bilia Nojan ze saranického chanátu, jako, proto má asi samý saraniny. Tak, měl by mít ale 60 vojáků. Jo? Hajzle, do mě tady nebudeš píchat. Hele, proč jdete po mně, šmejdi? Tohle je mamluk, ne? Tak, pojď taky. Krásná práce. Začíná mi škrabat pěkně v krku. Tak, jak to teďka vypadá? 18 nepřátel, já se napiju v klidu. A vidíte do útoku. Tak. No, vychází to akorát. Dobojujeme tohleto a díl budeme končit. Ale co pícháš tady do prázdna, blbe? On má hodně jezdců, to je trošku nevýhoda. Kdyby měl aspoň pomalý jezdce. Jsem ho teďka zablokoval, aspoň mu jich stačili nějakou dát. Dělej, sejmi ho. No, vida. Už jsem ho chtěl snajprovat, abych mu sejmul koně. Tak. Ještě někdo někde? Já vždycky paláším tam, kam ostatní. Takže doufám, že to je správně. Všichni pelášej tudy. Tady je jeden. YouTube. Hele, vítězství. Jo. Máme 3 mrtvých, 6 raněných.
ale sarničtí mamluci, ty vole. Sarnická pěchota, pěchotní veterán, jezdci, prostě fakt jako dobrý vojáky měli, jo. A s mým zajatcem, protože prostě moje království nebude podporovat války. Prostě nepřítel bude zajatej. Od té doby dokavať nechcípne. Tak. Svátská jízda. Takhle, super, super, super. Dobře, takže já bych to tak viděl, že ten díl ukončíme. Kvalitní kopí, ty vole. Viděl bych to tak, že ten díl ukončíme. Já osobně doufám, že se vám ten díl aspoň trošku líbil. Já myslím, že to byla trošku jako příjemná změna. No ne, ne. A doufám teda, že se uvidíme u dalšího dílu. Společně. Já už teď se na něj těším, protože zase budeme prostě válčit. A myslím si, že o tom to je, jo. Takže tak. Tady jako dokoupíme ještě chleba, kolik tady zbývá. No, bereme další. Tak. OK, OK. Prchá před YouTube. Ha! Šulin, blbej. Tak. Mějte se teda krásně, like, komentář, odběr, sdílení a u toho dalšího dílu se na vás opět budu těšit. Takže ahoj.